Milí hosté, dovolte, abych vás přivítal jménem firmy Rataj na workshopu pana Vladimíra Tomka. Já předpokládám, že Vladimíra Tomka není zapotřebí představovat. Je to člověk, který dělá ve špičkovém aquascapingu zhruba 10 let. Dosáhl řady vynikajících úspěchů. Mně se na něm strašně líbí, že kromě těch úspěchů a kromě té jeho profesionální zdatnosti ho to navíc strašně baví. A já vlastně, když jsem Vladimíra vždycky dřív představoval, protože já se vždycky snažím být korektní a seriózní, tak jsem ho vždycky představoval jako jednoho z nejlepších českých aquascaperů. No, já si myslím, že letos, kdy se mu povedl ten double a kdy se dostal po druhé vlastně do té první stovky v té celosvětové konkurenci, tak já si myslím, že opravdu potvrdil svoje kvality a že můžu dneska směle říct, že to je v současné době náš nejlepší český aquascaper. Takže já předpokládám, že se máte na co těšit a že si ten dnešní workshop opravdu užijete. Takže dobrý den, já vás tady všechny vítám. Budu tady stavět akvárko z kořenů Amano, jak říkal vlastně Karel. Aquascapeři tomu říkají Red Moor. Kořeny už mám namočený, aby tolik neplavaly, ale pro jistotu jsme se s Karlem domluvili, že akvárko stejně budeme napouštět beze svědku. Protože přece jenom ty kořeny byly ve vodě asi 10 dní a některý ještě mají jako tendence, že by chtěli plavat. No a základem akvárka bude vlastně Volcano Black v kombinaci se Seiru Stone kameny a budeme používat i pudr, nový produkt vlastně od Karla a budeme používat i dekorační písek Lapas, kterým to vlastně potom všechno celý přesypu. Já třeba s Volcanem Black mám docela dobré zkušenosti, teďka jsem ho vlastně používal i v mojím posledním akvárku v IAPLC, protože tím, jak je lávovýho základu, tak tolik nesesedá, hezky drží vlastně vzdušnost, že i tím substrátem hezky proudí voda a je to o něco levnější než zásobní substráty, které používám běžně, takže ani to člověka nezrujnuje. Takže asi se na to vrhneme. A jdem na to. Substrátů tam budu dávat poměrně hodně, protože akvárium potřebuji, aby bylo trošičku dynamický, aby se směrem dozadu zvedalo. Jinak tohle je boží pocit, takhle rozřezávat ty pytle. A ještě lepší, že to platí Karel teda. Kdyby vás někoho něco zajímalo, tak se klidně ptejte. Protože já jsem takový nemluva, když něco dělám. A nebo Karel může říkat nějaký vtipy. Bude se to zdá divný, ale potřeba bych ty kořeny. Tak, tady vidíte, jak to mám hezky očíslovaný. Všem naprosto doporučuji nekupovat klacky, kořeny přes internet. Leda, že by ta firma měla každý kořen zvlášť nafocený. Vždycky je lepší si ty kořeny vybrat osobně. Já vlastně jsem si tady pro ty kořeny taky byl asi před měsícem, když jsem si je vybral, pak jsem si teda, jak jsem říkal, týden doma s nima hrál asi. Tak, zase takový, ještě co je docela dobrý, myslím si zmínit, spoustakrát ty kořeny přijdou takhle se rovnou hranou. Ono jako, na jednu stranu to vypadá blbě, když třeba ten kořen chcete použít takhle, tak celý ten vršek musíte zakrýt mechem a může to být jako poměrně komplikovaný, ten mech tam jako vůbec na tom udržet. Spousta lidí používá lepidla, já teda dneska asi na jednou nebo dvou místech taky to lepidlo použiju, ale doporučuju v převážné míře vždycky ty mechy vázat. I ty rostliny, buď je zastrkat do nějakých skulin, anebo je přímo nějak přivázat nití, ale jsou místa, kde to nejde. Nicméně tenhle ten kořen mě docela zaujal tím, že já ho můžu dát do zadního rohu a ten kořen vlastně bude vypadat, jak když vychází od někud zvenku a bude to docela zajímavý efekt. Ale ještě jsem si vzpomněl, že si přeměřím tu výšku toho substrátu, aby mi to potom všechno cinklo. Takže tady jsme na 13 a
tady jsme. Taky tak. To je nádhera, když to jde. No, mně se strašně líbí vlastně to, že když se dělá to akvárko, tak ono je to opravdu prostě takové jako kruh, jo? Že v tom je i spoustu těžké fyzické práce. A když se díváte na Vladimíra, mně se na tom strašně líbí, mu to prostě brutálně frčí. To je jako když se díváte opravdu na špičkovýho řemeslníka, který prostě se postaví a třeba, jo? Tak mu to prostě opravdu roste pod rukama, jo? To je další věc, která se strašně líbí. No, tady vlastně mám další kořen, který je hodně rovnej. A postupuju tak, že nejdřív si udělám kořeny, pokud není vyloženě nějaký kořen postavený na kameni. A ty šutry dodělávám nakonec, kdy ty kameny vlastně obestavuji těmi kameny. A snažím se držet to, že když vlastně máme nějaký kámen, tady vidíte tu spáru v tom kameni, tak aby bylo vidět, že třeba ten kořen s tím kamenem funguje už nějakou dobu, tak ho tam takhle vložím, aby to vypadalo, že vlastně to vyrůstá po tom kořeni. Tak a teďka vlastně už tady uvidíte první důležitý pohled do zlatého řezu, kde vlastně tady v tom prvním zlatém řezu bude takhle průhled dozadu. A tady bude druhý průhled, potom taky dozadu. Tak co je ještě jako hodně důležitý prvek, na který bych docela rád upozornil, je to, že to akvárium musí mít v tomhle tom případě takzvaný warp efekt, že vás jako vtáhne do sebe. Hodně se toho dociluje tím, že vlastně vystavíte to akvárium úplně od boku, aby vlastně to akvárium, když se do něj podíváte třeba z tohohle z toho úhlu pohledu, tak si budete připadat, jak když v tom akváriu jste. Jo, tady mám právě jeden klacek, který by to měl trošičku jako suplovat. Tak, teďka vysvětlím ty kameny, proč je dávám tímhle s tím způsobem. Tady vlastně by měla být nějaká roklina, tady bude ta samá roklina, takže aby vlastně tady byly ty dva oblouky, kudy třeba při deštích teče voda, nebo nevím, něco takového. Co třeba si myslím, že spousta akvaristů, respektive aquascaperů dělá neúplně dobře, je to. Už jsem si koupil ty drahý kořeny, už jsem si koupil ty drahý kameny. Všechno musí být vidět. Tak to prostě jako vůbec není. Prostě i takový jako krásný kámen, tenhle ten je jako fakt dobrý, tak se vůbec nebát toho, že prostě ten kámen takhle vezmu a šoupnu ho dozadu. A jak z něj kouká jenom ten kousek, až to tam potom ještě osázíme, tak ten kámen udělá vlastně tu službu v tom, že vlastně člověk počítá s tím, že tam něco je zatím a že si to žije i někde, kam já nevidím. Potom, až budu dosypávat ten písek, tak ty kameny budu mít některý zasypaný, ale buď je povystrčit, anebo jak jsem říkal, i třeba s tím, že není každý kámen vidět celý, tak normálně ho zasypat a nechat koukat jenom špičku, malinko ho povytáhnout a nechat tam prostě to napětí z neznáma, nebo jak bych to měl říct. Já když stavím soutěžní akvárium, tak na to akvárium stavím třeba 2 dny, vyzkouším si různé varianty, vždycky si to fotím a vyberu z toho focení tu nejlepší z mýho pohledu a na tý pak začnu stavět a tu třeba ladím ještě týden. Že kolem toho chodím, ono podle toho, jak se člověk vyspí, tak se mu to jináč líbí. A pracuju na tom potom dál, no. No, takže jako ono tohleto, tady to rychlé skejpování je to fajn, ale po minulém akvárku, po minulém workshopu se mi dostalo pár reakcí, to bych teda čekal od Tomka víc. Ale ono to fakt není sranda. Zatím jste teda milý publikum, že? Děkuju. To se dočtu třeba až zítra. Pejte se bez studu na všechno, co vás zajímá, jo? Když jste teda jenom máčel, nepoužíval jste to, co tam taky žlutý kus. Ne. Tentokrát ne. Tak teďka už se jako s tím kamenným hardscapem dostávám pomaličku do finále. Já možná ani nepoužiju všechny kořeny. Tady už mám jednoho odpadlíka.
je váš za ty dotazy. Máte od Karla. Ale fakt si ho vemte. Já jich mám právě teďka málo, protože mám dvě děti a bohužel museli akvárka ustoupit. No. Jednu padesátku, to ještě dřív, když bylo evropský EAPLC omezený 50 litrama, tak jsem si to vypočítal, abych se tam vešel fakt jako na 2 mililitry. A takže to mám druhý soutěžní akvárko a pak mám ještě od Ady Paludária dvě. Obecně Ada třeba dává úplně, jako total, ale já když používám výživný substráty, tak nedávám nic. Oni jsou kolikrát jako už stejně ty substráty nadopovaný, takže není potřeba to nějak jako přehánět. Já teda bohužel nemám nadělanou drť ze sejru kamenu, bohužel jsem to nestihl, ale to potom, jakmile to akvárko je hotový, tak je ještě dobrý takhle v těch cestách nasypat drť, aby to vypadalo jako přirozeně. Od těch největších kamenů, které jsou třeba na krajích, až po ty nejmenší. Monte Carlo se mi líbí i z toho důvodu, že ačkoliv je to kobercovka, tak z mýho pohledu jako nepotřebuje až tolik světla jako ta Kuba právě. A vůbec se s těma kytkama není potřeba nějak mazlit, jo? Oni se s tím poperou. A na místa, kde vím, že bude jako vyloženě málo světla, tak si takhle pomůžu. Dám tam kámen, na to dám nenáročnou kytku a tady do těch míst už zase dám kryptokodýna parvu, která nepotřebuje tolik světla, ale přesto sem to světlo jako docela zapadá. Dopadá. Až to světlo přesuneme tam, kam bude, tak už tam bude toho světla dost. No, možná tady na tom akvárku bude potřeba, aby byly ty světla dvě. A nikdy se toho pudru nedává moc, jo. Dává se ho třeba jako 2 cm max. Na co je potřeba taky při tvorbě akvária dbát, tak je na to, aby se vám ty substráty moc nesesypávaly, protože jakmile tam pustíte krevety, jak japoniky, nebo i klidně klasický sherry, nebo něco takového, tak ty krevety to prostě vytahají, takže je potřeba to od sebe dostatečně oddělovat. Tady se to pokusím oddělit rostlinama, no. Uvidíme, jak se to povede. Bych docela chtěl vyzkoušet někde strčit celý ten kobereček, ty brďo, ale já tady nemám vůbec žádný místo na to. Na tom koberečku tam je tý kytky, které jako fakt docela maze, když se podíváte. Jsou 4 košíky, ale já to tam jako nikam nedám. Teďka se trošičku splažím ty mechy a to, co už tam je. No teda mechy přežijou jako cokoliv, to určitě mnozí potvrdějí. A kolikrát třeba postavím akvárko z kořenů, který mám 2 roky někde na suchu a oni začnou ty mechy zase růst. A tady potom dám ještě k této kryptokoríně parva, tak dám ještě kryptokorínu lucens, která má větší listy. A ona tam bude pěkně vidět ta diverzita v tom růstu, že ono to pak bude vypadat, že vlastně furt dorůstají nové listy, ale přitom tam budou 2 dospělé kytky. Ono podle toho, která firma zrovna to jako vyrobila nebo vypěstovala, tak oni mají nějaký svůj trošičku unikátní název, ale ve výsledku těch Eleucharisů jsou stovky, ale ty malý prostě... Ty malý stejně vyrostou dost podobně. A když budete sázet na nějaký místo, kde jako fakt se jde blbě dostat, tak tam tu kytku třeba jako jen tak přistrčit a pak ji dosypat něčím jemným, aby tam dobře držela. A kolik lidí se tady pokouší o aquascaping? Nebo ho dělá už na nějaký vyšší úrovni? No nestýte se! A už jste zkoušeli soutěž nějakou? Ještě je čas, nebo? No čas, to tak 2 roky. Jsem to načnej. Určitě jako ty zkušenosti se hodně sbírají i na těch soutěžích. Tak jo, tak si dáme teďka pauzu, přátelé. Myslím si, že máme hotovo. Děkuju.